musím natáčet takhle, že třeba tam se to otočí. I televize. Alexi, byl jsi na vodu. Byl jsi ve vodičce. Jo. Jo. Byl jsi ve vodě. Řekni jogurt. Řekni jogurt. Máma. Já nejsem máma. Řekni jogurt. Dej. Dej. Máme jdeme do parku. A kde jsi jako? Alexi, byl jsi ve vodičce? Jo. Ukáž si tvoji postavu. Pojď sem, lásko, lásko. Alexi, pojď sem. Hele, ty máš pindu. Alexi, kde máš pindu? Tam, no. A bříško a pupik tam máš, no. A hlavu? Alexi. Máme a já mám jít jeden. A Stefan 2. Alexi. A jo, já jdu. Ahoj. Ahoj. A musím mi zápalek takhle. Jdeme do parku. Tak aspoň tě dám na YouTube, víš co? No, dám tě. Jak se mnou mluvíš? Jak to omluv se mi, lásko. Rychle, máš na to 7 sekund. Čau. Čau. Jsi hnusnej. Počkej, já ti to vrátím.